Exkluzivně nabízíme k prodeji chatu o velikosti 24 m2 s pozemkem o výměře 415 m2 u rybníka v obci Mirkovice nedaleko Českého Krumlova. Chata je z poloviny podsklepená a má 2 nadzemní podlaží. V prvním nadzemním podlaží se nachází malá kuchyňka s plynovou troubou a mikrovlnkou. Po levé straně najdeme samostatnou toaletu a při vstupu do další místnosti je pokoj z kamny na dřevo, jídelní stůl a válenda. Po schodech nahoru se dostaneme do druhého patra, kde se nachází spací část s manželskou postelí. Z této místnosti je vstup na balkon s krásným výhledem na rybník a okolní krajinu. Na zahradě jsou vysázeny ovocné stromy a keře. Dále je zde dřevník, který lze použít jako skladovací prostor. Voda je užitková, kanalizace je řešena septikem a elektřina je do objektu zavedená. Auto lze parkovat na pozemku před chatou, který je součástí prodeje. V případě více zájemců bude upřednostněna nejvyšší nabídka. Rádi vám zajistíme nejvýhodnější financování na bankovním trhu. Neriskujte propadnutí celé rezervace. Kontaktujte nás, jsme tu pro vás.